Ahoj, děti, podíváme se na stranu 42. Je nadepsána finanční gramotnost a my si přečteme vše, co je na úvodním žlutém rámečku. Hotové peníze můžeme rozdělit na bankovky a mince. Bankovky jsou papírové peníze. V současné době jsou v České republice platné tyto bankovky. A tady vidím jejich přehled. Každá bankovka je z obou stran. A teďka bychom si ještě mohli říct, jaké portréty jsou na jednotlivých bankovkách. Tak začneme s 100 korunou. Kdo pak je tohle? Datový. Karel čtvrtý. Bankovka v hodnotě 200 korun. A zde je Jan A. Moskomenský. Tato dáma, která je na bankovce v hodnotě 500 korun, se jmenuje Božena Němcová, správně. Na tisíci koruně najdeme, to jsem zvědavý, jestli to někdo ví, Františka Palackého. Další dáma na bankovce v hodnotě 2000 korun je, kdo to, je někdo to ví? fantastický. Ema Destinová. No a tento pán na bankovce v hodnotě 5000 koruně Tomáš Garik Masaryk. Tak podíváme se na první cvičení, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Pan Karlík dostal výplatu v hotovosti, čili do ruky papírové peníze. Obdržel bankovky s těmito portréty. Ujú, aha, ještě, že jsem to řekl, tak počkat. Tak to já si vemu tuhle tu tabulku zase zpátky. Tak a teďka to budeme zrovna zapisovat. Takže co dostal? Třikrát bankovku s Tomášem Garikem Masarykem. Takže to dostal třikrát, takže dostal třikrát pět tisíc. Odškrtneme třikrát s Frančíškem Palackým. Tak, kde je Frančíšek Palacký? Tady. Třikrát tisíc. Dvakrát s Emu Destinovou. Tak to je tady. Dvakrát dva tisíce. Čtyřikrát s Janem Ámosem Komenským. Tak tady. Mhm. Čtyřikrát dvěstě. Jednou krát s boženou Němcovou, takže tady jednou krát pětistovku, a osmkrát s Karlem IV, takže osmkrát 100 koruna. Tak, no a co s tím uděláte teď? No, já si myslím, že jednoduše prostě to všechno vynásobte a sečtěte. Takže si přerušte na chvíličku video a za chvíli se podíváme, kolik pan Karlík dostal. Tak máme, bez va. to nebylo zase tak těžké. Tak, aha, tak tohle to si dám takhle nahoru a zkontrolujeme. Takže Masaryk na pěti dobře, tak to je patnáct tisíc, jenom hodnota. Těchto tří bankovek, palacký. Tisícovky, ano, destinová. 2000, Jan Ámus Komenský. 200 korun, Božena Němcová. Pětistovka, tak to jsme dali dobře, to jsme se nespletli. No a teď, když jste to sečetli, tak vám vyšlo, že pan Karlík obdržel výplatu v hodnotě 24 100 korun. Tak bezva, tohle to dáme pryč. Tohle to trošku promažeme a podíváme se na cvičení dvě. Tak zavřeme. Pán Kubíček měl v peněžence 25 000 korun. Víme, že měl 12 stejných bankovek a jednu bankovku jinou. Jaké portréty byly na bankovkách? Tak pojďme zpátky k těm předhledům. Takže jak to tady je? Měl 12 stejných bankovek. No, kdyby měl 12, 100 korun, tak má 1200 korun. A to ne. My se musíme blížit k 25 tisícům. Takže kdyby to byly tisícovky, tak to by měl 12 tisíc, ale když to budou 2000 koruny, tak to budou tak to už budeme mít 24 tisíc a potom k tomu, když přidáme ještě jednu, takže takhle 12krát a jednoukrát tady tisícovku, tak už by to bylo 25 tisíc dohromady. No, takže kdo tam bude? Bude tam Emma Destinová a bude tam František Palacký. Tak podíváme se na řešení. Ano. Tak já jsem to udělal takovou úvahou. Takže Emma Destinová a František Palacký. Takže jsme si tady trošku se seznámili s bankovkami a především s portréty, které na jednotlivých bankovkách jsou.